Tak, ahoj, zdravím vás z cesty do Santiago. A na tomhle místě jsem se zastavila a rozhodla jsem se, že natočím první video, protože tohle si prostě musíte poslechnout. Tak tohle bych asi nazvala žabí meditační hudbou. Jinak, tamhle máme Kristýnku. Vidíte ji, už se blíží. Jdeme si krásně. Skládáme básně, ale tahle žabí píseň, to je prostě něco úžasného. Slyšíš ty žáby? Slyším, slyším. To je žabí meditační. Pozor, teď nám to tady narušuje. Narušuje nákladák. Nicméně je to žabí meditační hudba. Jo. Meditační hudba, kterou teď Lucie bude potřebovat, až ji řeknu, kolik jsme nespíš ušli kilo. Jako myslíš, že já si myslím, že asi 30 a ono to bude tak 5? Klasická naše odhadní činnost. My si vždycky myslíme, že jsme ušli hrozně kilometrů a úplně si říkáme, to muselo být tak asi 37 kilometrů ve 37 stupních a pak dojdeme do místa a oni nám říkají, ušli jste 15. No, pak budeme asi další podle nás, dalších asi 20 kilometrů a tam řeknou, no takový. To je tak 7. Tak jo, tak se mějte hezky, čau. Jdeme meditovat. Tak i takhle to může vypadat na cestě do Santiaga. Všude krásně prší. Kde máme Kristýn? Tady. Já vítám. Vítáme si krásně. Máme třetí den poutě, máme mokrý lejtka, ale je jako z konve. Pláštěnky Husky nás jistí. Děkujeme Petrovi. Nicméně tohle nás asi dneska nezachrání. Před sebou máme 20 km cesty, abychom došli do Barcela. Tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Ahoj, zdravíme vás ze čtvrtého dne putování. Tady jsem se zastavila, protože tohle místo mi přijde hodně krásný. A je to asi to jediné, co nás tu dneska uklidňuje, protože jdeme čtvrtý den. Já i Kristýna máme potíže, protože samozřejmě fyzicky to tu není vůbec snadný. Ba je to teda dost náročný. Myslím si, že ani jedna z nás si neuměla představit, co nás čeká. Každopádně, když potom jdete takovouhle krajinou a tohle vidíte, teď jsem to asi otočila moc rychle, tak vás to určitě nabije, dá vám to sílu jít dál a no, musíte si tady ve svých myšlenkách hlídat, abyste se koncentrovali především na to dobrý a nemysleli jste na to, že máte na nohách puchýře. Kristýnu dneska hodně bolí kyčel, takže celou cestu chudák pajdá. Nicméně prostě bojujeme a rozhodně to nevzdáváme, protože proto, aby jsme to vzdali, tak jsme sem nejeli. Tak nám držte palce, ať to všechno zvládnem a já věřím, že kritický třetí a čtvrtý den budeme mít vlastně po dnešním dnu za sebou a všechno to bude snaží. Já se ještě zeptám Kristýny, jestli vám chce něco vzkázat. Bez komentáře. Takže děkujeme, že nás sledujete, mějte se a pa. Tak právě jsme vešli do Puerto de Lima. Po opět sáhodlouhým utrpení našich nohou. A teď tak přemýšlím, docela mi mrzí, nenatočili jsme strom, u kterého se teď Kristýn zastavila. A vypadal asi nějak takhle. Je to už kus zpátky. A my jsme si všimli, že na tom stromě bylo napsáno jedno jediné jméno. Jméno Luis, přesně tak, jak se píše jméno syna Kristýny a číslo 22. Takže i taková znamení tu potkáváme a to jsou asi ty nejkrásnější okamžiky, které tu prožíváme. Teď se tu blížíme, něco se tu děje, vypadá to na stánky, možná pouť, nějaká oslava, tak my se jdeme podívat, co nás tam čeká. Nicméně město krásný.
krásnou řekou, s krásnou alejí. Tak zjistili jsme, že nejdeme poutí, že jdeme nějakým bleším trhem. Tady k dostání v Puerto de Lima velká spousta věcí. A tady máme nějaká pírka, určitě andělská. A tenhle roztomilý malý hrneček na kafičko, ten bych si jako památku klidně vzala, jenomže už se mi nechce nic nosit ani tahat. A tady máme nějaké místní dobroty. Vypadá to krásně. Puerto de Lima. Krásné město. To nám ten den zase dneska krásně začíná. A máme tady botičky pro malé dětičky, pro malé holčičky, dřeváčky pro maminky. No. Bych neměla tak těžkou krosnu, tak si možná koupit. Kristýn, ty si chceš ještě koupit boty a chceš je nést, že jo? Dřeváčky, že jo? Dřeváčky, dřeváčky do baťůšku. To bude úplně ideální. Co nádherný. Ne, úplně skrotitelný kůň. Ty si netoč. Kristý, co jsi říkala, že nesmíme tady říkat? Já nesmím hlavně říkat to, že jim tady chleba, který není bezlepkový a tady vnímám super. A pak si říkala, že jsme skvělé poutnice, protože... Já myslím, že by tohle nemělo být jako na veřejnost. Ale já to na veřejnost dávat nebudu, to jenom pro nás. Ne, já bych chtěla říct, že tahle poutní cesta je pro všechny. Pro všechny úplně skvělá, my ji doporučujeme. Pro všechny, protože není jako já tady mám jednu hrozně oblíbenou poutnici, Vietnamku, která má ovázaný nohy. Tejpama, zatejpovaný, říká se zatejpovaný. Zatejpovaný a jak na baterky, jak se jmenou, Dura... Duracell. Duracell? To je reklama, ty jsi za to placená. Jo, tak jako na baterky je ta Vietnamka, která prostě jako jede. Že je hrozně zrychlená. Takže teď mám zrovna takovou jakoby trošku jakoby zvláštní krizi, protože si říkám, že jsem asi jako takový exot poutnice. Protože mám leháro, kávičky, víno. Ale vždycky si říkám, že to je zaslouženě, protože si opravdu máknem 6 až 10 kilometrů. Denně. Ne. Já. Super. Tak a my si mákneme tak 6 až 10 kilometrů denně. Ale ne, Lucie kecá, protože já... A dneska ráno v angličtině říkala Kristýn, že nepůjdeme 25 kilometrů, ale 25 centimetrů. Asi se jí něco zdálo, tak ne, nevím. Prosím tě, Lucie. Já vím, chceš si před veřejností zachovat vážnou tvář, Kristýnko, ale to nejde prostě. Tady na té cestě to nejde, protože tady se odhalí úplně všechno. I to, že jsi nesmírně, vesmírně vtipná. Ano. Je, yeah, to je hezká. Ukažte to. Jo, tak to je krásná. Takový rozbitý displej malinko má pán, ale je úžasný. Pohostil nás, zdarma dal nám pomeranč. Super. Tak jo, tak se rozluč. Až mě tady Luce vyfotí s pánem, protože nás pohostil úplně zadarmo. Jako. Yes. Jo, můžeš? Takže já bych jenom říct. Je pátý den. Kamino. Se chodí zásadně takhle. Ale po dvou skleničkách vína a jednom portu navíc, kterýma nás pohostil pán,
Je to úplně ideální a já vám natočím zezadu, jak Kristýn chodí celou cestu. A díky tomu máme výhody, protože si všichni myslí, že je handicapovaná. A dostáváme prostě různý dárky po hostinství. Já to vlastně na všechny nevím. Kristýn se obětovala, že bude prostě hrát paní s vykloubeným tím kyčlem. Že jo? No tak já mám trošku bolo, ale je hezký, že tě to aspoň baví, no. Jako co, točit to? Ne, se mi vysmívám. Já se tě nevysmívám. Ty se mi vysmíváš pořád, hlavně mojí angličtině neustále říká, mohla bys to zopakovat na kameru. No, takže asi tak. Tak se mě... Jsme na cestu pomeranč. No, to se hodí, když máte 350 kg na zádech, tak ten pomeranč se prostě hodí. No. Tak tohle je naprostá nádhera. A tohle už máme zase. Tam vzadu je někde Kristýnka. Dneska mám den plný koní a koně jsou v mých meditacích vlastně symbolem hrdosti. Tak dneska jsme je potkali už několikrát a tady skoro ke konci cesty mě potkal tenhle ten fešák. Nebo fešanda, nevím, úplně to nepoznám a už se tu kamarádíme a já věřím, že i dneska. A jsem si zpracovala něco, co bude hodně souviset s mojí vlastní hrdostí, sebejistotou, sebeláskou a s tím vším, co jsem si sem přijela zpracovat. A je to opravdová nádhera. Ahoj, tak právě dochází k velkému kroku na naší cestě. Právě jsme na mostě, který rozděluje Portugalsko a Španělsko. Takže my jsme zhruba v polovině naší cesty. A je to teda neuvěřitelný pocit. Rozhodně vám teda ukážu, že to není pro lidi, kteří nemají rádi výšky. Takhle to tu vypadá. Já se přibližuju jenom hodně opatrně. A takhle tady přecházíme most z Portugalska do Španělska. A je to neuvěřitelný pocit. Pod nohy se radši vůbec nedívám, protože to by mi v tuhle chvíli asi nedělalo úplně dobře. Zeptáme se, Kristýn, jaký máš pocit při přechodu z Portugalska do Španělska? Nedívám se dolů, ale jsem hrozně šťastná. Najednou mě přestaly bolet všechny nohy, všechny ruce. Všechny nohy. Ano, já mám pocit, že mám asi milion nohou všechno. Takže já jsem úplně happy. A hlavně nesmíme tady koukat pod nohy moc. Mějte se krásně a my budeme informovat, co se děje i dále. Ahoj, dneska je pondělí, tuším, že 6. den putování a my jsme v překrásném španělském městě Tui. Dneska jsme vlastně přešli hranici mezi Portugalskem a Španělskem. Ušli jsme zhruba 25 kilometrů, podle odhadu, ono se to nikdy nedá úplně přesně zjistit. Nicméně po vší té únavě jsem si dala sprchu. A teď jsem se šla podívat do tohohle krásného města. Dneska jsme se s Kristýn na večer rozešli, protože asi obě dvě cítíme, že už potřebujeme být trošku sami, že vlastně opravdu tím, že 24 hodin denně jsme spolu, tak je to někdy hodně náročný. A já teď zkusím, jestli se nám to povede. Tady je nějaký krásný kostel. Zkusíme vejít do toho kostela. Tohle nádhera. Je kostel v Tui. A tyhle momenty úplně miluju při našem putování, kdy znamení vlezete do těchto kostelů. Jste úplně šťastní, že jste tu a sbíráte tu pozitivní energii. Tak se podívejte, jak je to tu hezký.
Myslím, že tady se mi to docela líbí. I když kavárniček je tu víc než dost. A teď se někam posadím, vytáhnu svůj zápisník a začnu pro vás zapisovat svoje zážitky z cest a hlavně svoje pocity. Tak se mějte hezky a zdraví vás Bídermanka. Přátelé, jsme ve městě Tuy ve Španělsku a abyste viděli, že tahle ta cesta není jenom o krásných fotkách na Facebooku, který vypadají úplně dokonalé, tak Kristýn by vám k tomu chtěla něco říct. Já myslím, že to, co právě předvedu, nepotřebuje slova. Tak jdeme spát. Takže na tohle se dívám celou cestu. Bolí mě to za Kristýnu, nicméně prostě i tohle je kamíno. A takhle si prostě jdeme, no. Zrovna projíždí vlak. Tak. Procházíme cestou, která je úplně skvělá. My s Kristýn musíme mít šátky na obličeji. Absolutně nechápu, jak tady někdo může žít, pracovat, dýchat, cokoliv. A doufám, že tohle brzy skončí. Přátelé, je 9., 7. den našeho pochodu. My už se teď blížíme ke konci. Dneska jsme ušli 30 km, bylo horko. Chvílema jsem měla tričko, že bych ho mohla ždímat. Strašně mě bolí nohy, teď jsme se na chvíli zastavili, dali jsme si víno. A nejhorší je vždycky, podívejte se, jak si jdu, nejhorší je vždycky rozchodit ty první momenty, kdy se někde zastavíte a vaše nohy otečou, puchýře bolí víc a víc. A takhle to rozchází Kristýn. Ale zase jsme dobrý, protože už do Santiago máme kolik? Zhruba 80 km. Zatím to zvládáme. Nicméně já už mám dneska první den, kdy vzpomínám na svůj postel, chci domů a těším se na svoji rodinu, na svou dceru a na svého manžela. A neustále si s Kristýn v hlavě přehráváme, jaký to asi bude. Až domů přijedeme a jaký bude to přivítání. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. You're welcome. Oh, I got too many. Ne, it's not problem. This is for you. And one. Yeah, one and one for tomorrow. Tomorrow. Yeah. Oh, thank you. Yeah. Okay. Thank you. Bye. Bye. Takže takhle si tady popocházíme den co den až do Santiago. A tady jen krátká ukázka, jak můžou vypadat kamínové šlapy, které teda nikdy nejsou jenom pár kroků. Takhle procházíte touhle nádherou. Je, tady je takový srdce krásný, vidíte ho? Tak tyhle ty detaily na cestě úplně miluju. A vlastně si tady celou cestu uvědomuju, že ty detaily, které tady vnímáte, jsou úplně nejdůležitější. Já to ani nefotím, já to jenom natočím. Takže, takhle to tady teď vypadá. Kristýn se hrozně těšila na zastávku, ale už se jí tady vůbec nelíbí a chce jít okamžitě pryč, protože ta samota a ta pohoda, kterou jsme měli, tak ta už nám teda skončila a teď už nás čeká asi jenom tohle peklo. Tady paní z Irska, která mě před chvílí objala a rozplakala se nad poselstvím Angels, tak do you have a message for me? Thank you. Tak. Jenom
bylinky anebo batušky na předmět. Ale řekni o pánovi s ledvinkou, který si chodí pro razítka všude. Neuvěřitelný. Pán v modrým. Pán v modrým, který v ledvince má, já nevím, jenom asi jako cigára a prezenci. A všude zastavuj a dává si ty razítka. Hrozně vysmátý hlou. A do toho dvě Filipínky. Prostě přijde si tam a do toho jako, až se tam chová jako pán tvorstva, všechny předbíhá. Pak tam vejdou Filipínky po mole. Bez batohů a mají úplně spocený záda, přitom jdou 30 km v hodině. Možná. Teda spíš 0,5 km v hodině. Možná bychom jim měli říct, si na chvilku nechtějí nést ty naše bagly, aby si to zkusili. No, myslím, že by nechtěli. No, vypadá to, že naše samota už končí. Ne, ne, prosím, dej nám silu dojít tam, kde nebude delegace. Jenomže delegace. Bohužel. Počkej, to musíš otoč se, Kristýn, otoč se. Tady vůbec nejde žádná delegace, rozhodně. Je tam asi 50 lidí. A Kristýn okamžitě přestaly bolet nohy. Myslím, že nabrala totální tempo a za chvíli je v Santiagu. Najdi 7 rozdílů. Kristýn, najdi. Ideální předposlední den, přesně takhle jsme si ho představovali. Ahoj, jdeme dneska, devátý den. Včera jsme si hodně mákli, až jsem z toho brečela. Na poslední alberke, která nás čekala, jsem šla tak, že jsem vlastně už skoro nešla, protože mě všechno strašně bolelo. A dneska máme v plánu dojít až do našeho vytouženého Santiaga. A konečně naše cesta dostane nějaký cíl. Takže slečno Janáčková, jaký máte nyní pocit? Hlavně nám řekněte, jak se vám jde. No, právě, že se moc těším, až si sednu v Santiagu na židli a bude to za mnou, protože mě bolí levína, mám opuchlý. Ozývá se bohužel pravý koleno. Do toho mám dva zmodralé nehty a několik pochýřů samozřejmě, několik odřenin, ale zase musím říct, že spousta věcí už se i zahojila, takže vím, že se to všechno uzdraví. Ale nicméně se mi teď jde tak jakoby trošku těžko, teď potkáme hezkou poutnici. Ale moc se na to těším. Jsem vlastně plná energie v uvozovkách. Hola! Hola, buon camino. Takže to je to vlastně jakoby, zároveň si myslím, že to bude dojemná cesta, protože víme, že to je naše jakoby poslední takhle jako náročná cesta. Takže ale musím říct teda ještě k dodatku k ty Luci, to už muselo být jo, něco, když svolila být pohromadě na dvoupatrových postelích s ostatníma lidma, kde byla jedna babička, jeden mladý kluk, jedna mladá holka, společná sociálka. A když Lucie řekne, zůstanem tady, je mi to jedno, tak to už jí fakt muselo být over, jako, protože jinak samozřejmě nejlépe samostatně pokoj se samostatně. No, každopádně mě to vlastně vůbec nevadilo, protože ta ubytovna byla čistá. A nesmrděla, to je pro mě nejdůležitější. Byla tichá a byly tam fakt jenom poskromnu pár lidí kolem nás. A paradoxně to stálo 6 euro a řekla bych, že to bylo jedno z nejhezčích ubytování. Možná i lepší než jsem včerejšího to za 20 euro. Rozhodně. Takže ale to nás zachránilo. Měli jsme štěstí. A jdeme, uvidíme. A já se moc těším, co nás dneska čeká, protože dneska, když už jsme to dali až sem a pro mě ta představa, že už jsme ušli 220 km. No to víc, když máme 20 km před sebou. Vlastně víc. 250. No, takže 250, tak to slyšíte. Takže to vůbec nevím, kdy jsme to dali. Tak se mějte krásně, čau. Tak právě jsme se ocitli na rybím trhu. Je, to je nádhera. Jako malý dítě, když přijde do hračkárny. A chobotníčky.
Ty jsem už ochutnala. A tady máme živý kraby. Počkej, když se nehybou. Chudáci. Krakatit. Od tohohle mladíka jsem se teď právě dozvěděla, že tamhle v dálce jsou dvě věže a to už je Santiago. A my už jsme opravdu jenom krůček před tím do něj vstoupit. Řekli jsme si s Kristýn, že tam chceme vstoupit spolu. A opravdu je to kostel svatého Jakuba. Potvrdil mi to tady mladý muž, který tady venčí přenádhernýho psa. Tak máme tady doprovod. Krásná bílá kočička jde s náma tady. Jinko se právě probudila. Směrem k Santiago. Takže my to určitě budeme brát jako dobrý znamení. Medzina. Právě jsme přišli a pijou z vody. Tak jsme tady. Tak jdem dovnitř. Tak, máme neděli. Právě jsme dojeli autobusem k moři. Tak se jdeme podívat, co nás tady čeká.
Tak tady vylodili dva autobusy. Tak právě jdeme na organizovaný výlet na vodopády. Takže asi tak. Kristýna opět utíká před davem lidí. Už zase začíná dostávat hysterický záchvat. Ale ještě neví, že před ní je těch lidí ještě víc. Krásný je to tady. Jsme tu a za chvíli nás čeká se poslední zastávka dnešního výletu pro oběd. A já si chci dát dneska nějakou dobrou rybu. Jak jsme byli u moře, dostala jsem na ní. Přátelé, sedíme si pěkně na autobusovém nádraží. Samozřejmě jsme si plánovali, že odjedeme dnes v 10 hodin. Nicméně, když jsme šli na nádraží, tak jsme šli za dvěma poutníky a mně se zdálo, že slyším češtinu. No, tak ono se mi to nezdálo, byla to pravda. A když jsem se s tím starším párem zapovídala, tak jsme zjistili, že jsou z Domažlic. A když jsem jim říkala, že i já jsem z Domažlic, tak jsme tomu nemohli úplně uvěřit. Nicméně pán nám říkal, že si koupil lístky už včera za 30 euro. Kolik je to 300 kilometrů? 240 kilometrů za 30 euro. Ale že mají lístky už od včerejška, že mají trošku podezření, že to bude plný. Samozřejmě jsme přišli, byla tady fronta, která nebyla ani tak velká. Bylo před námi asi 5 lidí, ale trvalo to asi hodinu a půl, než jsme se dostali na řadu a zjistili jsme si, že 10. hodina je plně prodaná, ale že ještě poslední místa chytneme na 12. ale že lístek už nestojí 30 euro, ale 37 euro. Takže říkala Kristýn, že to je nejdražší vlak, jakým v životě jel. Každopádně teď tady sedíme v místní kavárně. A čekáme na náš autobus a zabavujeme se tu internetem, Facebookem. Nám to takhle ubíhá. Tak Kristýn, co říkáš na naší cestu, která se blíží ke konci? Co na to říct? Já vlastně nevím, co na to říct, protože já jenom vím, že jsem hrozně unavená a bolavá, strašně bolí nohy, že se teď zaslouží odpočinek, aby jenom leželi, měli masáž, měli nějakou vanu a hezkou pedikuru a všechno, aby odpochnul nád. Takže to jsou teď moje momentální emoce a vím, že to se musím dopravit do Porta, samozřejmě se těším.
a těším se na ten klid, že nemusím nic řešit a jenom budu. Ale zároveň vím, že to bylo tak neuvěřitelný, že jakmile si odpočnu, tak za dva dny se mi bude moc stejný svět. Teď jenom je, že jsem hodně unavená, ale myslím si, že to bylo tak krásný, že jsem jenom bez toho, že jsem odpočnu. A až se odpočnu do Poňavýho. Ano, další skvělá věc je, kterou vám prozradíme, že vůbec nesmrtíme. Vůbec. Prosím. Takže, kdyby se vám zdálo, že smrtíme, tak nesmrtíme. Ani trošku. Vůbec ne. A hlavně už jsme se na sebe tak zvykli, že už si ani vzájemně nesmrtíme. Takže to už je dobrý. Nicméně Kristýn to neustále zachraňuje. Už dokonce se ani nebojím potočit se ve spacáku, aby třeba Luci nějak nerušila. No. Takže už jsme si na sebe zvykli. Takže ani jsme se Porta zpátky, teda de Santiago pěšky do Porta. A dokonce včera už jsme se za celý den ani jednou nepohádali. Ne. Včera ne. Ne. Včera ne. A byli jsme spolu. Byli. Paradoxně na téhle cestě se jako nehádáte kvůli tomu, třeba jako jestli pojedete domů pozitivně, ale třeba kdo bude spát na polaně nahoře, kdo půjde první do sprchy, kdo bude jestli mít... Jestli jsme ty 2 metry měli nahoru nebo dolů. Ano, jestli půjdeme jestli můžu jít čůrat, nebo jestli jako ta druhá může jít čůrat, nebo jestli jako půjdete první do koupelny, nebo jestli budete mít lepší přístup k nabíječce. Ne, koupelna byla vždycky v pohodě. To si myslíš ty. Aha. Ne, byla v pohodě. Takže jo, nepokousali jsme se, zvládli jsme to, bylo to super. A já už se taky těším na to, až jako dozní všechny ty emoce a to všechno, protože faktem teda je, že ať je Santiago krásný město, tak jako už si taky říkám, ať už jsme odsud v tom portu a zítra už chci sedět v tom letadle. Chci být doma. A je to fakt skvělá dovolená, která rozhodně teda nebyla vůbec drahá. Takže jenom autobus, to jsi říkala ten autobus. Jo, to jsem říkala, že ještě včera stál 30 euro 250 km, dneska už stojí 37 euro 250 km. No, takže jako rozhodně jedna z nejlevnějších dovolených, všechno si to tady ošlapete pěšky, až si to pěkně zaplatíte, takže ale já si myslím, že sice to nebylo tak levně, jak se všude. Počkej, já myslím, že teď řekneš, že si myslíš, že ty to z té karty neodečtou. Ne, já pořád věřím, že mě to dá milionkrát víc, než to, co mi momentálně vzalo. Jako, že jsme si vyprázdnili kredit karty? Ne, to jsou, ne, to je samozřejmě, je to, si myslím, jo, že nám to dalo, jako, já si ale hlavně myslím, že, nebo za mě to je tak, že nevnímám jako ten proces během cesty a tady, protože to je tak fyzicky náročný i psychicky, že opravdu řeším jenom teď a tady a co jako v tu chvíli mám dělat a vlastně jako, myslím si, že až doma se vyklidím a zamyslím se, tak teprve poznám tu hlavní hodnotu téhle cesty. A pak jako pochopím všechno, co se o tom píše, povídá a to, takže... A teď už jsme tak unavení, že už prostě si to děláme jenom v legraci. Já s tím souhlasím a hrozně se těším domů, kde na mě čekají 4 čivavy, protože moje tchyně odjela do lázní a 2 budou zavřený v koupelně a 2 v bytě. Takže to bude opravdu výborný. Myslím si, že realita nastane velice rychle. No, tak jdeme čekat dál a... No, tak to já zase musím říct, že mě 100% čeká uklizeno, protože mám úplně čistotnýho muže a ten ještě je horší na požárek než já. To je zase nějaká provokace. Ano, a ještě bych ti chtěla, Lucie, říct, že 100% budu mít nakoupeno, 100% budu mít uvařeno. A jediný, co mi tak může čekat, tak je žehlení, protože to je opravdu, to jsem si doma vychovala, takže žehlím jenom já, ale bude asi vypráno. Myslím, že se za chvíli zase pohádám. A nebo možná budu mít vyželeno, protože přijela... Byla maminka, kde, maminka! Ano, přijela moje fantastická maminka pohlídat mi syna, pak se přidal můj fantastický tatínek a maminka žehlila, tak je možný, že ani to žehlení mě nečeká. Vtip dnešního dne. Takže se mějte krásně a... No, asi tak.
nemám co k tomu dodat. Chtěla jsem říct, doufám, že to vidí můj manžel, ale vzhledem k tomu, že chci dokázat, že jsem tady prošla určitou proměnou, tak já už tohle říkat nebudu. A určitě nepřijedu domů, neotevřu dveře a první, co nezačnu, nebudu nadávat, proč taky nemám uvařeno, uklizeno, vyžehleno a tak podobně. Tak čau. Že tohle jsme viděli od někud z dálky, jsem říkala, ale nevím, jestli to nebylo v Tuji, ale tam vidíme aspoň kousek moře. Jedeme nejpohodlnějším a nejdražším autobusem. Dobré ráno. Ráda bych vám ukázala svůj nejoblíbenější pohled na téhle cestě. Sotva ráno vstanete, ještě ani neotevřete oči. Kristýna už sedí na posteli s mapou. Já si čtu. Vyhledává různé informace, kterými mě potom naplňuje. Jo, já teprve zjišťuju ty nejkrásnější zajímavosti, které můžete vidět v Portu, a trošku mě mrzí, že tady nezůstanu další týden, abych to Porto prozkoumala, protože tady jsou neuvěřitelné věci. Nicméně jsem se rozhodla, že rozhodně před odletem musíme na most Luis. No. A dál. Pak tam máme blízko sraz s kamarády v takový domácí restauraci. A pak musíme do McDonald's. A pak dáme do McDonald's. McDonald's je totiž, jsme se tady dozvěděli, nejkrásnějším McDonald'em na světě, že tam dřív bylo kafe, jak se to jmenovalo? O, je to jako kafe Louvre u nás. Tak, a scházela se tam prostě místní elita. A teď je tam McDonald's a opravdu tam... Prý burger tam není jako burger. Že ne. To i namačkat kečup na hranu. A rozhodně tam to není rychlé občerstvení. Ano, to jsme zjistili už. Rychlé občerstvení to rozhodně není. Nedá se to tedy srovnávat s pražským Václavákem. Tak to žádná restaurace. No, to je pravda. Takže tak, my za chvíli jdeme na snídani. Ale... Za chvíli, tady v tomhle předkrnádeným hotelu je od 9:30. Od 9:30. Já už se nudím. Prosím vás, já jsem jenom říkala, Kristýně, buď tak hodná nařiď budíka na 8:30, protože tentokrát opravdu nechci stávat. Nechci prostě stávat na 9:30, jsem říkala, protože v 9:30 jsme měli snídat, takže hodina nás učí. Nechci stávat v 7 hodin a od 7 hodin tady sice nezvonil budík, ale různě nám tady cinkala mobil o stoleček a podobně nějaký další věci, takže stejně jsem se ptala, kolik je hodin a bylo 7. To tě probudilo? Probudilo. Já jsem se nabala, kolik je hodin. Asi tak 3x během půl hodiny. Ne, já jsem stála, vzala jsem mobil a šla jsem do koupelny. To se ti muselo zdát. Ne, mně se zdály úplně jiné věci. Jsi moc citlivá holka. Takže takhle to bude. Se vyspíš doma. Ještě asi další hodinu. A pak se dozvíme, kam půjdeme. A hlavně, aby jsme nebloudili. Já si jenom čtu. A netoč mi moje nohy. Tak právě procházíme ještě v Portu placeným úsekem katedrály.